Tady Doktor Zombie a já si tam nové série z hry Downtown. Je to docela mladá hra, i když to nevypadá, je z roku 2019. A je to o tom, že si prostě děláte město. Něco jako City Skylines a SimCity a pixelová grafika dohromady. Tady jsem si založil kraj Šivansko. Ještě nemůžu založit, teprve asi tak před 5 minutami jsem ho založil. A už jsem to tady zkoušel podle toho, že je to 6 z 6 regionů. Tak si jdeme vzít nějaký ty území. Mně se líbí hrozně tohle. Odemknout. Když tak ta hra není úplně v češtině. Když je roku 2019. A tady to město bychom se mohli pojmenovat jak vše. No. Ne, to jsem nechtěl. A jestli jako dám to velký pop. Dáme normální, to bude taková zlatá střední cesta. Výchozí režimy hry. Ale jak to tam hráči znám od těch ostatních, ne, jenom to normální. Tady na to provede takový krátký, musím, ne, tak neprovede. Takže zastavíme čas. Nejde si skvělý místo, kde se mohli budovat naše město, ale všude jsou stromy. Ha, tady je to pěkná ravinka. Nějaký malinky. Takže se postavíme silnici, máme odemčenou jen polní cestu. Což je nádhera. To je lepší než nic. Takže si tady natáhneme takovou silničku. Nádhera. Vypadá to trochu jako závodní okruh. Takže teď bych si dal služby hasiči. No, jestli jeden minutý. Tak si dáme takové budovy. A dáme si sem opůdky. Sem. A sem. Já tady jsem to přestřelil. Tak, krása. Teď by se nám tady budovat a budují. A tak už jsem zapomněl promysl. Ten odvedeme trochu dál od civilizace. Tak, jedna odbočka desetka. Druhá. Ještě jedna. Nádhera. 2 zóny. Dali se famózní se. Takhle. Nějaký taky močky. Dal jsem se farmu, protože na tom jednu z těch těstovních, vlastně na všech těch testovních světech to vypadalo spíš jako Ostravě. Tak doufám, že tam budou budovat. Jsou tu budovy bez vody a bez elektřiny.
Na to jsem hezky zapomněl. Ještě také hezky propojíme. Vodní nádrž samozřejmě. My jsme mohli také mohli. Takže to máme vyzašený. A teď tam dáme elektřinu, takže... To je to takový zvláštní, proč? To někdo takhle udělal. Tak peněz, ale investice do budoucna. Ještě se to ještě zdražovali. To je jak cena másla. Tam máme elektrické vedení k farmám. Tak prý farmičky nechtěj. Tak tu budeme mít ostravu. Ještě tady vidíme kousek. Zóna průmysl. Jestli to bude. Promiň, matko přírodo. No pardon. Ale je to nechtěl přijmout od farmu. Je to nikdo nechtěl pracovat. Já ještě táhnu trubky. Zásoby. Tak by se každou chvíli rozrůstám. To se mají obyvatelé nešťastný. Všichni koní. To nemáme otevřený, to taky nemáme otevřený. Veřejné sporty nemáme. To taky nemáme. Parky bychom. Parčík. Takhle jeden. Takhle druhý. Takhle třetí a tam má jeden. No se socha, ale to nechce. A průmysl nám se tu ustaví, ale obyvatelstvo pořád smutný. Nebuďte smutní, já dělám co můžu. Již, tady jsem zapomněl táhnout vodu. Všichni mají mít dostupnosti vody. Nádhera. Tak jsem minul. Veřejné parky. Tak, nádhera. Tak tu doufám bude klid. No to už frčí. A to si ještě neviděl, požár. Nebojte, až může to být ještě víc. Takže město se nám pěkně rozrůstá a lidi chtějí víc rezidenci. To se jich nedivím, jsou jediné rezidence obklopen těma obchůdkama. Šikovný. Na to se natáhnout. Ale já ještě otočím si kamerou. Ne, to jsem nechtěl. Tak máme to propojený. Takže zóny. Tak počkejte chvíli, tam ona tam bude. Nebojte. A jsme osada! Dneska se nic za to taky nemáme. Máme co velký luxus.
Polňačka, polňačka, polňačka. Cesta je vždycky nejlepší. Tak, natáhneme tam vodu. Ani nevím, co mi jistý. Na skládky nemáme. Momentálně je moc drahá. A to možná příští. A, kostel. Temný tam dáme. Temný tam dáme jeden. Takhle sem. Odvím takové hledámu. Přeprava. Obej, nic taky nebude. No. Průmysl se nám pěkně daří. Bude... Už jen jeden tu budem, to bude nějaký rychlý. Já nechtějí tu průmysl. I když tam mají celé parcely, no dobrý, no hodný. Teď nám toto auto vítaj. Koukneme na první. Koukneme provoz. Tady už žádný stavu. Jo, jdem klik. Dobrý. Přidáme strategicky. Sem. Mužky ještě tady to nemáme. A pojď sajít stanu. Nic si náme. Mužku spíšu. To jsem chtěl. Pojď sajít stanici na myšky, jdem klip. Obyvatelé, když budete víc jasný, tak to půjde líp. Jako v parku tu mají hodně. Já si potom představuji, že jak takhle vedou ty dvě silnice podél sebe, tak bych udělal jednosměrky. Je to tam lítalo hezky rychle. Když to mohla být potom pěkná sebevražda. Donkey Kong. Taky pěkný rodinný domečky. Jako zase ty rezidence. Trochu jsem to a jako zase zpátky. Tady na tanem prostě takové silničky. Zóny, domy. Boom. A to nemáme. Rozpočet na nový zóny. To by vymyslel. To se bude bez vody. Jiné zásoby. Takhle. Pěkný tam to kape. Babu se mi začíná ohřívat. Když to čoudí, ale za mě to je katastrofa. To je stejně potom pozorný. Tak čeho jste pořádně smutný přeprava? Nemáme jenom lutou. To vlastně nevím. Potrva a... Co já vím, tak se nejbližší taxíky. A má vesnice. To je vedle! No, já si myslím, že jsme to už zvládli. Mám zde jsem číslo 666 obyvatel. 62. Až kyský mám, takže je dobrý. Zatím 10 dazí, takže pokud chcete další dílech, dejte vědět, ale vlastně se to jen bude, takže žádná slava. Takže zatím naschle.